Jdeme. Jakube, s těma dveřma se nemlátí. Koukejte na náš basénik. Fandík už taky natáčí? No já natáčím, a ty? A včera jsem tam viděla nějakýho pavouka. Je tam. Jo, je. A vidíte ho? Někde já, takže takhle vypadá náš bazének. A hrozně si těšíme, že vykoupá. Tady jsou kluci. Je tam pavouk. Za chvíli. My už jdeme a teď vám ukážem ty skoky, že? Nebo ne, já tam nejdřív normálně vlodím. Čau! A mě taky! Mám lidi v trailer. Hej, Emi, podrž mi mobil. Poskačím. Já tu mám dva mobily na stejně, jo. Teď takhle musím natáčet na můj kanál. A takhle. Vypni to, vypni. Ahojte. Hele, jdu se převlést. Jo, já jsem se vám asi ještě neukázala. Ahojky, doufám, že jsem tam vidět. Jo, a beru si nový plavky z H&M, z H&Mka, takovýhle ty. Takže já se jdu převlát, pak se vám ozvu. Jde na to, fandík. Šipku. Tak. Fandí, teď pojď udělat hvězdu. A pak... Teď jde fandík na hvězdu. Teď Kubík. Tak Kubí, nejdřív udělej salto. Fando, necákej. Nádherný, hezký, hezonenky. A ještě kofr, Kubí. Tak pojď, kofr. Kofřík, kofríček. A teď jdu já. Tak a teď jde fandík na to. Už to natáčí. Ale já jsem do toho ještě neskočila. Takže Emča teď jde skákat nějaký svůj triček. No. To natáčíme. Takže první. Emča druhý trik, teď. Takže tohle by pro dnešní videjko bylo všechno. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like nebo odběr. Pokud se vám nelíbilo, dejte like nebo odběr. A pokud se vám vůbec nelíbilo, tak dejte like nebo odběr. Já se uvidím u dalšího. Bye bye, teda čau čau. Pozdravte. Pozdravte, čau.